se Ivana a já jsem vám něco přinesla, jestli můžu. No pojďte, to víte, že můžete. Pan Čech má rád bílé. Je to šumivý. Na začátek jako start je to dost dobrý tohle. Co od vás dnes můžeme čekat? Já píšu texty. Vaše texty jsou psaný česky. Mně to všechno napadá ve slovenštině. A to máte velkou odvahu, mě taky napadají věci ve slovenštině a nechtěl bych se tím vůbec prezentovat. A hudbu dělá kdo? No tu jsem taky k tomu teda musela složit. A na čem jste ho nahrát? Na piano. Čiže větě hrát na klavír? No nevím, ale já jsem to zkusila. Ale to není vtipný. Bývám na dně priepasti. Dávám spať lidí nešťastných. Bývám na dně priepasti. Já jsem prežila ten pád nešťastných. A tak kričí mě blázni. A zkus žít aj s bolestou. Můžete mě říct jenom, proč jste měla na hlavě tu klec? Ta klec znázorňuje problémy, které si vytváříme my sami v našich hlavách. Že třeba ta realita vůbec není taková hrozná, ale my jsme si tak. No já pevně hlavě věřím, že to není realita, že toto snívám. U mě máte nijem. U mě taky ne. Tak, nepostupujete. Děkuji velmi pěkně.